Pokračuje čtvrteční Dobré ráno Českého rozhlasu Plzeň. Teď už je tu s námi doktorka Marie Beníčková, která se specializuje na poruchy učení a chování. S pedagoškou a terapeutkou, která má mnohaleté zkušenosti, si budeme povídat o uměleckých terapiích. Komu může pomoct například arteterapie, muzikoterapie nebo dramaterapie, na čem jsou tyto metody založeny a tak dále. Pojďte si povídat společně s námi, přijímáme vaše telefonáty na lince 221 554 222. Ještě jednou zopakuji, 221 554 54 222, nebo posílejte SMSky na číslo 605 55 48. I toto číslo zopakuji, 605 55 48. Paní doktorko, vítejte u nás, dobrý den. Dobrý den, dobré ráno. Jak jsem řekl, pedagožka a terapeutka, která má mnohaleté zkušenosti. Děkuji. Jak jste se vůbec dostala k tomuto oboru, k muzikoterapii třeba? Přes hudbu, přes muziku jako takovou, přes zájem o psychologii, speciální pedagogiku a jako kantorka. To byl naprostý základ. Kde se ten zájem kdysi vzal? Úplně na začátku to začalo tím, že jsem chodila do hudební školy. Jako každé malé dítě jsem se začala orientovat ve světě hudby. A když jsem se potom rozhodla, že bych chtěla hudbu učit, tak jsem začala stát před problémy, jak vlastně s dětmi pracovat. A jak pracovat jinak, než jsem znala ze školních lavic já. No a tam se naskytla možnost uměleckých terapií a přímo specializace na muzikoterapii. Co se týče příštích minut našeho povídání, bude to povídání jenom o dětech, nebo ten váš obor se týká i dospělých? Tak to dnešní téma jsou umělecké terapie u lidí s postižením. To znamená, že tady se, věřím tomu, dostaneme k problematice napříč věkem, to znamená, můžeme se bavit od malých dětí až po seniory, ale taky napříč druhém třeba postižení nebo závažnosti postižení. Co všechno tedy ty umělecké terapie svedou a na čem jsou založeny? Umělecké terapie, to je rodinná terapie, kde k cíli napomáhá prostředek vlastně umění. A podle druhu umění, to znamená, jestli jde o hudbu, výtvarno, drama nebo tanec a pohyb, pak dělíme terapie na muzikoterapie, arteterapie, dramaterapie a tanečně pohybová terapie. Co všechno umí? Podle toho, kde se pohybujeme, v jaké oblasti. My můžeme pracovat v oblasti sociální, v oblasti školství, máme samozřejmě oblast přímo i medicíny a to působení, ty možnosti jsou opravdu široké. Tou hlavní složkou vaší práce, jak už jsme řekli, je především muzikoterapie. S jakými prostředky tedy pracuje? S hudbou. Základ je s hudbou, to znamená s organizovaným typem hudby. Samozřejmě, že takovým tím populárním systémem, který se k nám velmi často dostává, je, když chcete muzikoterapii, tak si pusťte hudební lékárničku, něco si dejte do uší, co vám sedí a to vám zlepší všechny možné funkce. Až tak úplně tohle to pravda není. Samozřejmě vždycky jde o to, že v terapii je potřeba mít přesný a jasný cíl. Když je ta práce cílená, tak potom samozřejmě o terapii jde. Ale pokud ten cíl tam není a ztrácí se, pak je otázka, kdy to opravdu terapii je, kdy to není a v jakých rukách se to objeví. Já se specializuji spíše na aktivní muzikoterapii, to znamená přímá práce s klientem, a to prostřednictvím zpěvu, hry na nástroje a tak dále. Kdy to tedy podle vás terapie není? Kdy se jedná o v uvozovkách obyčejný poslech hudby třeba? Tak tohle je zase téma trošičku širší. Tady bych zase nechtěla té oblasti percepce a toho poslechu hudby nějakým způsobem ublížit, ale vždycky jde o ten cíl. To znamená, když budu pracovat s nějakým cílem, že skutečně budu vědět, že skladbu, kterou posloucháme, pustíme z toho důvodu, aby se zlepšila nálada nebo potřebujeme nějakým způsobem toho klienta motivovat nebo naladit, pak samozřejmě jde o terapii. Ale ve chvíli, kdy řekneme, tak si pusťte to, co se vám líbí a to je prostě terapie, tak tam už se pohybujeme v poslechu hudby a to funguje jinak. Tak než si pustíme písničku kapely Činasky, která snad mnoha posluchačům udělá duševně dobře, pojďme si popsat nějaký konkrétní příklad, kde muzikoterapie tedy dokázala zafungovat a jakými přesně prostředky. Tak můžeme jít třeba do oblasti přímo toho medicínského konceptu. Já jsem měla tu možnost pracovat s 75-letou ženou, která trpěla Parkinsonovou chorobou. Jak se to projevovalo? Tak my víme, že tohleto onemocnění se často projevuje
stresem, napětím, spazmy, křeče. A ta žena, tam už to došlo tak daleko, že byla upoutána na lůžko. Takže to byla první záležitost toho vůbec smíření, z toho, že je tam vlastně komplexní nepohyblivost. A druhá věc, když jsem se jí ptala vlastně na to, co dělá největší problémy, tak říkala, mě to strašně moc unavuje. Mě už ten život strašně moc unavuje. Takže tam šlo stranou úplně všechno. A první věc, která byla potřeba, vrátit určitým způsobem motivaci. Motivaci vůbec k životu a dát naději, že i když muzikoterapie neudělá to, že všechno zvládneme a vyléčíme, tak můžeme tu kvalitu života zlepšit. A to se podařilo. Pomocí takzvané rezonanční terapie, pomocí masáží hudebních jsme vlastně se dostali k tomu, že jsme zlepšili to napětí, to znamená snížili jsme napětí. A když se nám podařilo, že dokonce vlastně třes ruky na chviličku ustál, protože ve většině případů tyhle ty mimovolní třesy se objevují se potom ve vyšších frekvencích, když ta choroba pokračuje, tak ve chvíli, kdy se nám povedlo to napětí tak zmírnit, že se vlastně ta paní uvolnila a najednou se přestala třást, tak to byl pro ní obrovský zážitek. Ta naděje toho, že to jde, protože mi říkala, já si odpočinu jenom, když spím, ale já to nevím. Co přesně obnáší třeba ta rezonanční terapie? Tak rezonanční terapie je vlastně terapie, která pracuje buď s určitými druhy hudebních nástrojů, nebo můžeme pracovat i s hlasem. To znamená, pracujeme tak, že pracujeme s rezonancí. Určitým způsobem s odezvou vlastně našeho těla na působení zvuku. A sluchová percepce, čili sluchové vnímání jako takové, je samozřejmě jednou z věcí, na kterou si musíme dávat pozor a hlavně ji taky musíme hýčkat. Nejde tady o klasické třeba problémy slyšení, když mluvíme o sluchové percepci, ale sluchové vnímání jako takové je důležité pro mnoho činností. Jak už jste mluvil o třeba specifických poruchách učení a chování, tak třeba sluchová percepce, která je nedostatečně rozvinuta nebo vyvinuta, potom může způsobovat skutečně problémy ve škole se školní úspěšností a podobně. Ale celkově, pokud člověk nevnímá dostatečně to sluchově a nevnímá celým tělem, tak to třeba může způsobovat problémy se soustředěním. Zeptám se čistě laicky, co přesně jste tedy s paní udělali a za jak dlouho se dostavil efekt? Tak já jsem s ní pracovala tak, že jsme teda opravdu ze začátku začali na té motivaci. To znamená, zjišťovala jsem, co má ráda, jakým způsobem se k ní přiblížit, protože důležitou součástí terapie je navázání terapeutického vztahu. Jakmile vám ten klient nebude věřit, tak ta terapie nebude. A nebude úspěšná určitě. Takže šlo o to, abych paní neslibovala nemožné, ale vlastně ukázala jsem jí, jakým způsobem můžeme pracovat, jaký dál. A šla jsem vlastně přesto, že samozřejmě vzpomínala na to, když byla mladá, takže jsme si povídali o hudbě, zpívali jsme spolu písničky, tím jsme nějakým způsobem začínali, ale potom vlastně jsme pracovali hodně s hudebním nástrojem, který se jmenuje kantela. To je strunný hudební nástroj, používá se primárně pro právě terapii a je to nástroj, který, když si představíte, tak ho držíte jako malé miminko a vyznačuje se tím, že má velkou rezonanci, ale takovou příjemnou rezonanci. To znamená, že vlastně, když si přiložíte ten nástroj buď na tělo, anebo i na něj hrajete, tak vlastně cítíte vibrace sám na těle. A tohle je vlastně tou důležitou součástí toho, že to uvolnění, ta vibrace, to naslouchání je potom takzvaně multisensoriální. To znamená více lokální. Čili my v praktickém životě nejenom, že slyšíme, pokud se podaří a opravdu slyšíme, ale takzvaně nasloucháme. To znamená, vnímáme jakékoliv vibrace celým tělem. A to je potom úspěch té terapie v tom, že vlastně to mnoholokální vnímání, ta možnost toho mnoholokálního vnímání nám vlastně potom zlepšuje ty rezonanční schopnosti těla. A kdy se tady v tomto případě dostavil efekt? Ten první efekt z hlediska té motivace byl po 2-3 setkáních. Tam se paní velmi zlepšila, začala lepším způsobem i komunikovat s rodinou, protože ta rodina si vlastně stěžovala, měli v domácí péči a říkali, tak babička se nám úplně změnila. To je úplně někdo jiný. Před tou nemocí to byla usměvavá ženská, která třeba nás i jako vnoučata hlídala. Teď je to všechno úplně jinak. Takže tam šlo o to, aby se vrátil ten kontakt mezi
rodinou a tou paní. A to se povedlo během těch 2-3 setkání. Samozřejmě tady jsme museli nějakým způsobem promluvit i s rodinou, ukázat, jakým způsobem může terapie pracovat zase, nečekat od toho zázraky a jak i může pomoct rodina. To znamená, mezi těmi setkáními, které byly přibližně jednou za týden, kdy jsem do rodiny docházela, tak jak můžou pomoci sami. A ten další efekt, to znamená to zmírnění, to byla otázka 2-3 měsíců, kdy už jsme se začali zlepšovat. Teď se musím zeptat, udělají vám činasky psychicky dobře? Já si myslím, že určitě, jdem do toho. Uf, to jsem si oddechl. Tak písnička, milí posluchači, následně budeme pokračovat. Na lince 221 554 222 se můžete připojit. Stejně tak nám můžete zaslat SMSku na číslo 605 55 48. Povídáme si zejména o muzikoterapii, a to s doktorkou Marií Beníčkovou. Bůh je prý žena, zaznělo v písničce kapely Činasky. Co na to Marie Beníčková? To jste mě zaskočil teď. Čekala jste to otázku. Ne, ale písnička byla perfektní. Je mi to jasné. Povídáme si zejména o muzikoterapii. Milí posluchači, zapojte se. 221 554 222 je linka, na které přijímáme vaše telefonáty, a už přicházejí také SMSky, a to na číslo 605 55 48. Například z tohoto znění. Jak si myslíte, že se na chování dětí projevuje dnešní doba? Chování společnosti, sociální rozdíly. Zde asi bude každá terapie marná. Děkuji za odpověď. To byla doslovná citace. Terapie marná podle mého názoru není, ale možnosti samozřejmě jsou tady různé, možná i nějakým způsobem i limitující a omezené. Jak se dnešní doba projevuje? No hodně. Samozřejmě, že celková doba, společenský kontext a tak dále nahrávají terapeutům pro jejich práci, tak bych to asi řekla. A tady třeba terapie může být velmi účinná u dětí s poruchami chování. Pokud se budeme bavit třeba o hyperaktivitě a podobně, takže tohle je jedna celá cílová skupina, kde velmi dobře se s terapií dá pracovat, kde velmi dobře pomáhá. My vydáváme časopis, internetový časopis umělecké terapie v rámci Mezinárodní asociace uměleckých terapií, a tam teď bude nově číslo, které se bude přímo specializovat právě na problematiku hyperaktivity, ať už tu je hyperaktivita nebo hyperaktivita s poruchami pozornosti a tak dále. Takže tohleto monotematické číslo třeba může posluchačce i na pomoci. Jakým způsobem si tedy prostřednictvím těch uměleckých terapií dokážete poradit třeba s hyperaktivním dítětem? Tak přirovnání toho, jakým způsobem funguje hyperaktivní dítě, je, že vlastně jeho představa je taková, že jeho duše neustále někam utíká a to dítě jí dohání, pokud mám být tak jako v příměrech nebo trošičku laičtějším způsobem mluvit. To znamená, že první věcí je to dítě sklidnit. A ten neklid, který se tu objevuje, je vlastně to, co to dítě často vede k tomu, že nedovede posedět na jednom místě, a o soustředěnosti se potom už vůbec nedá mluvit. To znamená, my můžeme pracovat určitými prostředky, které souvisí třeba s rytmem. Můžeme pracovat samozřejmě i tak, aby jsme to dítě nějakým způsobem se mu jednak teda přiblížili. To znamená, aby si ten neklid určitým způsobem i vybilo. A potom ve chvíli, kdy dojde k nějakému prvnímu uklidnění, uvolnění, tak aby jsme vlastně pokračovali na tom prohlubování toho zmírnění napětí až třeba k relaxaci. Jak často se dostáváte do situace, kdy to prostě nefunguje? To se vám taky povede, protože tam může hrát roli hodně věcí. Jedna z věcí je třeba ta, že ten druh terapie, se kterým pracujete, není tomu člověku blízký. Tady se dostáváme k té komplexnosti těch uměleckých terapií. To znamená, že třeba vám přijde dítě, které ze školy o zpěvu nechce ani slyšet, hudební nástroje, je z hudební výchovy zvyklý na to, že takovýmhle způsobem ne. A tam je potřeba začít prostě jinak. A někdy se třeba i stane, že než se nám povede nějakým způsobem pro muzikoterapii začít, tak odkážu maminku, většinou chodí maminky, i když tatínkové taky, a odkážu k dalšímu třeba terapeutovi, protože toho třeba chlapečka nebo holčičku baví malovat, takže začnou třeba v oblasti arteterapie a postupně se třeba dostanou nebo vrátí se zpátky. Jde o to nebrat do tlaku. Všechno musí takovou tou pozvolnou formou, aby skutečně se ten člověk nezasekl ještě víc než na začátku. A stává se někdy, že nezabere žádná z těch uměleckých terapií? Mně se to nestalo. To znamená, vždycky se ta alternativa podaří najít.
nějakým způsobem vždycky, já vždycky říkám a říkám to i svým studentům, když v tu chvíli nevíte, na čem pracovat, pracujte na radosti ze života, to je základ. Já už se zase zpátky dostávám k tomu předchozímu příspěvku, který končil tou větou, zde asi bude každá terapie marná. A právě v té souvislosti se ptám, ve kterých situacích tedy ty umělecké terapie dokážou pomoct? Ve chvíli, kdy můžeme třeba terapii mít jako podpůrnou, to znamená, máme nějakým způsobem toho klienta v péči třeba lékaře a ta terapie vlastně podporuje zlepšení toho komplexního stavu. A to zase, to je tak široká otázka, kdy můžou pomoci tím podporným způsobem, dá se říct vždycky, zlepšení kvality života taky vždycky a nesmíme si stanovovat takové cíle, které prostě změnit nelze. To znamená, když některé věci se řeknou, že jsou prostě opravdu choroba, tak nemůžeme si naivně myslet, že terapie to nějakým způsobem prostě vyřeší za medicínu, to určitě ne. Jak vůbec vypadá ta spolupráce s lékaři, jak úzký kontakt s nimi máte? My se čím dál tím více snažíme prostupovat do té oblasti medicíny, pochopitelně ty názory jsou samozřejmě různé. Ono na tom poli medicínském si prosadit svoje místo není vůbec jednoduché. Ono si to ta oblast uměleckých terapií trošičku, nebo lidé, kteří se v tom pohybují, dělají bohužel trošičku sami, protože stejně tak, jako když budete vybírat lékaře, tak nepůjdete k nedostudovanému medikovi, prostě k němu nebudete mít důvěru, tak je potřeba si uvědomit, že stejně tak je to i u uměleckých terapeutů. Ten terapeut by měl mít vzdělání, měl by mít určitý typ praxe a samozřejmě spolupracovat s odborníky v té dané oblasti. To znamená, když jsme v medicíně, tak s lékaři, když jsme v oblasti školství, tak samozřejmě s pedagogy a dalšími odborníky, jako jsou psychologové, speciální pedagogové. Ve chvíli, kdy samozřejmě si kdokoliv řekne, že přijde na jeden seminář, a nebo je to třeba člověk, který dělá v jiné oblasti práci s lidma a řekne, tak tohle to je jednoduchý, do toho jdu, že pracuju v jiném druhu terapie, tak tohle to už je jenom o tom, že akorát změním prostředek, tak to je pořád sice ještě ta lepší varianta, že ten člověk má aspoň něco za sebou, ale stejně je třeba si uvědomit, že každá z těch terapií je tak specifická a tak svébytná, že má svoje metody, prostředky, se kterými se pracuje, různý přístup pro diagnostiku, že skutečně tady je prostě na místě, aby ten člověk byl vzdělaný. Když to zase trošku zobecním, do jaké míry jsou u nás ty metody, které používáte, uznávány lékařskou obcí a jak si třeba v tomto ohledu stojíme i v nějakém mezinárodním kontextu? Jste trošku píchl do osího hnízda, bych tuhle tu chvíli řekla. Samozřejmě je tady snaha o to, aby tyhle ty oblasti byly v medicíně přijímány a lépe přijímány, ale v tuhle tu chvíli je třeba říci, že umělecké terapie v medicíně pracují, medicíně fungují. Na mnoha pracovištích se už umělecké terapie v rámci medicínského kontextu používají, třeba i v nemocnicích. Ale je potřeba čím dál tím více a je tu snahou a odborníci takovýmhle způsobem pracují vlastně přinášet nové a nové výzkumy. No a jak si na tom stojíme ohledně světa? My máme samozřejmě kontakt se světovými asociacemi a konfederacemi. Je málo zemí, kde umělecké terapie jsou uznány jako profese. My se snažíme k tomu nějakým způsobem přiblížit. Za Mezinárodní asociaci jednáme v poslanecké sněmovně a v senátu a tak dále, takže působíme na legislativní procesy, ale je to cesta dlouhá, ale řekla bych, že jdeme dobře dopředu. Teď vás poprosím o to, abyste si nasadila sluchátka. Máme tady telefonický ohlas. Už vás slyšíme. Dobrý den, ptejte se. Tady Hanka z Domažlic. Já bych se chtěla zeptat, jestli paní lektorka pořádá nějaké kurzy pro veřejnost, a nebo i pro lektory. Budeme reagovat, mějte se moc hezky, nashledanou. Děkuji. Dobrý den, já vás moc zdravím, děkuji za váš dotaz. Kurzy jsou pořádány, i já pořádám kurzy, i když se teda specializuju hlavně na přípravu nových budoucích terapeutů. Jednak si můžete najít vlastně přehled naší činnosti na internetové stránce www.akademiealternativa.cz
A nebo potom v prostoru vlastně Mezinárodní asociace uměleckých terapií, a nebo když si i vyhledáte moje příjmení, tak určitě tam najdete další spoustu odkazů. Ráda bych se zeptala, zda muzikoterapie by mohla pomoci při neuropatii získané po léčbě chemoterapií u dospělého člověka. Další SMSka. Lze. Zase jde o to, že je potřeba přesně vyspecifikovat možné kontraindikace, protože samozřejmě je to léčba chemoterapií, ta kontraindikační skupina právě u lidí nebo onkologicky nemocných pacientů je tady velká, ale lze se tímhletím způsobem zabývat, takže pokud by posluchačka chtěla, tak určitě lze tímhletím způsobem pracovat. Další vaše dotazy přijímáme na lince 221 554 222, případně nám napište na číslo 605 55 48. Naším hostem zůstává doktorka Marie Beníčková. Zejména o muzikoterapii si povídáme s doktorkou Marií Beníčkovou. Připojte se na lince 221 554 222, jak se dívám, už přijímáme další telefonát. Stejně tak je tu k dispozici číslo 605 55 48, na které posíláte krátké textové zprávy. Před chvilkou jsme se bavili o tom, zda muzikoterapie by mohla pomoci při neuropatii získané po léčbě chemoterapie u dospělého člověka. Vy jste řekla, že ano, posluchačka ještě dopisuje otázku, jestli stačí jenom poslouchat hudbu. Chci se léčit doma, připisuje paní Jana. No, tak tady jsme přesně u toho asi problému, o kterém jsme mluvili. Samozřejmě, pokud chce si paní posluchačka pustit hudbu, která jí vyhovuje, která se jí líbí, tak proti tomu není vůbec co říct. Ale pokud se chce cíleně pohybovat v oblasti terapie, to znamená nějakým způsobem sledovat výsledky té práce, mít ten stav monitorovaný a podobně a skutečně se posunout tak, aby viděla, že se něco děje v tom pozitivním slova smyslu a být vlastně upozorněna na možnosti třeba i kontraindikací při téhleté práci, tak vřele doporučuji pracovat s odborníkem. Mimochodem, jaké bývají ty kontraindikace? Je to různé, vlastně se odvíjí od medicínského konceptu, to znamená, že ve chvíli, kdy máte nějakým způsobem postaveny kontraindikace při klasické léčbě, tak samozřejmě ty umělecké terapie musí tyhle ty kontraindikace sledovat. Další telefonát je před námi, zdravíme vás, dobrý den. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, prosím vás pěkně, na dyslexii u školáků. Mám dva vnuky, kteří trpí dyslexií a chtěl bych se zeptat, jestli mají nějaké úlevy ve škole, protože některé předměty jim dělají určité problémy. Ano, další konkrétní situace, budeme rádi reagovat. Mějte se hezky, nashledanou. Ano, zdravíme se, zdravím vás. I když, pojď poslouchat, to bylo asi na někoho jiného než na nás. Tak, můžeme reagovat. Tak já zdravím posluchače, dobrý den. Tohle je vlastně oblast, o které jsme mluvili už na začátku, to znamená specifické poruchy učení, často se k tomu řadí specifické poruchy chování. Dyslexie, to je označení pro celkový komplex vlastně poruch, které se objevují. Pracovat se s tím dá, ptáte se na úlevy. Pokud dítě, já nevím, jestli to byl chlapec nebo holčička, prošlo nějakým způsobem, nějakým vyšetřením, tak samozřejmě se výuka těmto dětem přizpůsobuje. To znamená, vřele bych doporučovala se poradit s učiteli ve škole, vyhledat potom vlastně další pomoc odborníka ve smyslu speciálního pedagoga nebo centra, ve kterém bude teda diagnostikováno, že ta dyslexie nebo i další druhy vlastně poruch se tady objevují a na základě toho jsou způsoby a jsou k tomu i předpisy, jakým způsobem s těmi dětmi ve škole pracovat. Otázkou je potom, jaké poruchy tam přímo jsou a je to třeba v diktátech, jsou tam určitým způsobem, že ty diktáty, třeba tyhle ty děti nepíší diktáty, ale píšou určitým způsobem doplňovačky nebo jsou jim zadávány úkoly zase jinak, než dětem, který tyhle těmi problémy netrpí. Teď se zeptám zase trochu obecněji, když se ty umělecké metody špatně uchopí, dokážou napáchat více škody než užitku, jaké zkušenosti s ním máte?
To si pište. Stejně tak jako jakýkoliv druh, jak se říká, pomoci, která není nakonec pomocí. To znamená, že pokud třeba v té oblasti, ať už jakékoliv, ale třeba v oblasti muzikoterapie, ve chvíli, kdy nebudete znát kontraindikace, nebudete vědět, jakým způsobem s tím člověkem dál pracovat, můžete navodit třeba epileptický záchvat. Tam můžou být problémy potom jakékoliv. Takže prostě napáchat škody se skutečně v tuhle tu chvíli dají, i když třeba s dobrým úmyslem. S čím vším vůbec pracujete v rámci muzikoterapie? A teď mě zajímá typ hudebních nástrojů, další rekvizity a tak dále. Široké spektrum hudebních nástrojů. To znamená, jakékoliv nástroje si v tuhle tu chvíli dovedete představit. Od klasických hudebních nástrojů typu dechové hudební nástroje, flétny, až vlastně po nástroje třeba metalofony a strunné nástroje nebo i smyčcové nástroje. To znamená, ta škála hudebních nástrojů je tady opravdu široká. A další oblastí je třeba mojí specializací, je práce s hlasem a práce se zpěvem. To znamená, že já pracuji vlastně pomocí tónové terapie, rezonanční terapie a tak dále a vlastně při přímém rozvíjení hlasu. Co obnáší tónová terapie? Tónová terapie je terapie, při které využíváme specifických tónů zase za určitým účelem. To znamená, že určitým způsobem i to, jakým způsobem člověk vydává tón, jak ten tón na člověka působí, co dělá v těle a tak dále, tak tam vlastně se potom pracuje s tónovou terapií, která potom může přecházet i třeba do další oblasti umělecké terapie a to je potom třeba tanečně pohybová terapie, kde vlastně ty složky se prolínají, mohou spolu velmi a taky spolu velmi už se souvisí. To znamená, že práce s melodií, s rytmem a vlastně i potom s pohybem. To znamená, prolínání těchto složek samozřejmě v terapii tady je, ale znovu upozorňuji na to, že je důležité si uvědomit, že každá z těch oblastí je svébytná a specifická, má dneska už mnoho metod, je tady jiný přístup k třeba k umění z hlediska časovosti. To znamená, jestli se nám dá vlastně ten stav zachytit v čase, nedá zachytit v čase a tak dále. Například v rámci té tónové terapie, jak vypadá vaše práce s klientem i s ohledem na to, jestli se lidem s vámi při tom prvotním kontaktu vůbec chce zpívat, protože často trpí ostychem, já to přece nedovedu, někdy si kantor řekl a podobně. I to jsou zkušenosti, které poměrně často slýcháme. Tohle je právě cílová skupina, která hodně přichází, to znamená, já vůbec neumím zpívat, já nechci zpívat, já jsem ve zpěvu někde zamrzla, někde ve třetí třídě a podobně, nebo zamrzl. Ono to souvisí s tím, že vlastně zpěv je tím intimním a interním vyjádřením sebe sama, svých postojů. Ve chvíli, kdy mluvíme, tak je to nějakým způsobem, určitým způsobem společenská záležitost, ale ve chvíli, kdy máme něco zaspívat, tak už je to to niterné odhalení sebe sama i po té stránce psychické. Takže právě začátek na té tónové terapii se mi velmi osvědčil. To znamená, začínáme úplně jednoduše, začínáme prostě jakýmkoliv tónem, který se člověku líbí, aby došlo k nějaké spontánnosti. Vůbec se neřeší v tu chvíli, jestli je to intonačně dobře, špatně, protože v terapii jako takové slovo chyba neexistuje. Jsou tam pouze věci, dá se říct, nežádoucí nebo věci, které dávají prostor pro nějaké zlepšení. To znamená, že ten člověk třeba, když přijde, tak tónová terapie pracuje s tím, že si jednoduchým způsobem zaspívá nějaký tón a s tím tónem pracujeme. Pracujeme s kvalitou třeba potom toho tónu následně. To znamená, jestli ten hlas byl vyrovnaný, jestli byl zavřený, jestli se někde přerušoval, přetrhával a podobně. A z toho způsobu, jakým způsobem potom ten klient vydá tón, se dá vlastně pracovat s diagnostikou. Řada témat k probrání ještě zůstala. Dobrý důvod setkat se u mikrofonu zase někdy příště. Pro dnešek doktorce Marii Beníčkové děkujeme a těšíme se na příště. Na shledanou. Já vám moc krát děkuji. Opětovně to u vás krásně uteklo a někdy příště na setkání.